práce než doma, ale v Opavě to neplatilo. Po půl hodině fauloval Jun Kolínka a Grusman, který celou akci založil, penalty umí 1-0. Pěkný byl Orlův přímý volný kop, znamenající stav 2-0. Když se dvakrát začervenalo a hřiště po faulech postupně opustili Jun a Kentoš, bylo jasné, že loučení trenéra Žemlíka s domácím publikem bude veselé. A pomohl mu k tomu i góly Alois Grusman. Tento sice dal až na potřetí a poslední znamenající skóre 4-0 z penalty. No, tak v ligovém zápase jsem hat-trick ještě nedal. Byly už to dva góly ještě ve Vítkovici, kdy dvakrát jsem dával po dvou góle, nebo třikrát dokonce, ale v lize hat-trick jsem ještě nedal. No. Já myslím, že to bylo pěkné rozloučení jak s trenérem Žemlíkem, tak myslím s domácím publikem a výsledek 4-0, myslím, odpovídá dneska výsledku a předvedené hře. Věřil jsem, že vyhrajeme a že se rozloučíme dobře s divákama. Proti devíti se těžko hraje, možná, že klukům už bylo i soupeře maličko líto, no a myslím, že 4-0 odpovídá tak, jak to mělo být. Za půl roku, co jsem v Bohemce, jsem nezažil, aby nám dvakrát dva vyloučený hráči, já jsem nezažil vůbec za celou kariéru, takže tým prakticky se celý to utkání zdehodnotil a si myslím, že jsme nezačali špatně, dostali jsme góla z penalty, po zbytečným faulu Romana a Juna, mladý hráč, no a potom druhý gól ze standardky a pak došlo k tomu dvojímu vyloučení, no a potom, že to hra kočky z myší, že jo, my jsme zase v takové situaci, ale myslím si, že se tady dalo hrát, my jsme hráli lepší 8 než těch 11. Jaké byly ty 3 roky tady v Opavě? Krásný a s krásnýma vzpomínkama, nejkrásnější v celém mém životě. Jaký bude váš další osud trenéra? Není do posud o mém osudu jako trenéra rozhodnuto, takže o tom zatím nemůžeme mluvit.